Dobré odpoledne. Dnes vás zdravíme z nejstarších dochovaných částí našeho kláštera. Skutečně tady jsme u zrodu historie Strahovského kláštera. Podle některých tento dnes už teda zazděný vchod byl úplně nejpůvodnější vchod do Strahovského kláštera. Jenom pro představu, to bylo 12. století, dnes terén kolem kláštera je ve výši oken, která jsou nad námi, čili ten terén se navršil asi o 4 nebo 5 metrů výš. Tomuto tady říkáme takzvané románské sály. Jsou to 3 místnosti za sebou a v současné době tento sál je největší ze všech. Je zde koncentrovaná sbírka obrazů a předmětů nějakým způsobem ilustrujících ten počátek našeho řádu, samozřejmě s hlavním důrazem na našeho zakladatele svatého Norberta, kterému jsou věnovány tady ty obrazy na stěnách, jsou to obrazy, výjevy ze života svatého Norberta. Tady za mnou jsou nosítka, která jsou určená pro procesí, pro přenášení ostatků svatého Norberta, totiž Strahov od roku 1627 přičiněním opata Kašpara Questenberga, který je za mnou na obrazu. Ten jeho hrob je tady u nás na Strahově. Norbert byl pohřbený v Magdeburku. Tam působil jako arcibiskup, čili podle zvyku byl i pohřben v magdeburské katedrále, ale poté, co po reformaci přišla katedrála do rukou luterské církve, byla snaha jeho ostatky získat do některého z našich klášterů. A to se podařilo v pohnuté době kolem bitvy na Bílé hoře až právě opatu Kašparu Questenbergovi. Takže od roku 1627 hrob svatého Norberta je tady u nás na Strahově. Tím se Strahov stal pomyslně centrem premonstrátského řádu celého a taky s přenesením jeho ostatků se tedy potom stává jedním z českých patronů. Proto tady taky jeho jméno zaznívá například ve svatováclavském chorálu. Tolik tedy pro vysvětlení, proč svatý Norbert a jeho vztah k Čechám. My jsme v čtvrtém tetrardu, ve čtvrtém módu, v módu mixolidickém. Včera jsme si už pověděli o jeho důrovém charakteru a o tom charakteristickém, necitlivém sedmém tónu. Já jsem si tady zase připravil tady ty nám už známé přehledy důležitých tónů. Toto bude tetrardus authenticus, toto tetrardus plagalis, neboli ten mixolidický původní a mixolidický odvozený. Nás nezajímá pouze tady ta horní osnova. C klíč máme na druhé lince zhora, čili spodní mezírka je tón G, přesně podle toho, jak jsme si včera říkali. Dominantu budeme hledat tradičně o kvintu výš, čili dominantou je tón D. Jako zeleně zakroužkovanou jsem zakroužkoval dominantu plagálního módu, tón C. No a pak tady máme 2 tóny zakroužkované žlutě. To jsou tóny nějakým způsobem důležité, charakteristické pro tento modus. A v tomto případě je to 2x ten tón F. On má totiž pokaždé trochu jinou roli, ale vždycky důležitou. Ten tón dole právě zvyšuje charakter toho, že nejde o nám známou durovou stupnici, ale ten necitlivý tón. V té písni to bylo ta da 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 ta da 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 da. To byl právě onen to ušlápnutí směrem pod finálu. A skutečně tento tón v mnoha antifonách, jak si konec konců i dnes demonstrujeme, bývá použitý. Když tón F použijeme o oktávu výš, naznačuje nám jakousi horní hranici materiálu tohoto módu a skutečně na druhou stranu mnoho antifon na něm ještě artikuluje důležitá slova nebo důležité slabiky. I nápěv žalmů
tohoto tónu využívá jako své horní hranice. Krásně tohoto tónu využil náš regens chory Vladimír Roubal, když složil jeden magnifikát, jehož antifona zní Velebí má duše hospodína. To je právě ten tón, ta malá septima. Nahoře to je právě tady toto F. Krásně naznačený ten mixolidický vrchol toho nápěvu. Tady mám zase zhudebněný náš verš, Tetrardus Authenticus, neboli Tonus Septimus, sedmý žalmový nápěv. Jeho charakteristika by se dala říct, mediace nám už známými značkami pro akcent nás navádí, bude se řídit dvěma posledními akcenty a terminace, opět tady vidíme dva, takže dvěma posledními akcenty se řídí i terminace. Terminací má sedmý modus poměrně hodně, použil jsem jednu poměrně častou, ale skutečně těch zakončení má tento modus poměrně hodně. Zaspívám, jak zní žalmový nápěv. Nyní vím, že Hospodin dal vítězství svému pomazanému, vyslyšel ho ze svých svatých nebes. Silnou svou pravicí, jež dává vítězství. Krásně vidíme to vykroužení na horní F. Ze svých svatých nebes, to je ten vrchol tohoto módu. No a abychom nezůstali dlužní, zase alespoň pár slov dnešním nešporám, použiju antifony k prvnímu ze žalmů. Tento žalm se zpívá ještě úplně na začátku v chóru, hned po úvodním Kyrie eleison. A vybral jsem tu antifonu právě pro její mixolidický charakter. Přesně tento sedmý nápěv, tento sedmý modus se na ní zpívá. A na této antifoně si naopak uvědomíme to ukročení směrem pod finálu, jakoby, a tak je koncipováno mnoho antifon v sedmém tónu, jakoby nový začátek, jakoby se tím ukročením chce znovu rozeběhnout melodie, která byla v půlce přerušena. Už jsme si tuto antifonu, mám dojem, i jednou zpívali, čili jde vlastně o opakování. Alleluja, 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 alleluja. Toto je finála, toto je dominanta a toto byl ten tón F. Alleluja, alleluja.